Krásný den. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem. Tentokrát cykloturistického. Cyklopecky odstartovali další sezónu a my se teď vydáme na jednu z tras s názvem Pardubickém za zvířectvem. Tak vyrážíme. Hned na startu můžete navštívit Africké muzeum. Jedná se zároveň o místo, kde dostanete razítko do vandrovní knížky. V případě, že chcete soutěžit, musíte získat alespoň 5 razítek z různých cyklotras. Máme celkem 15 cyklotras, samozřejmě je to opět kombinace cyklotras po Pardubickém a Královéhradeckém kraji. Ale letos se nám podařilo některé trasy okrajové dostat i do jiných krajů, jako je například kraj Vysočina nebo Olomoucký. My jsme si pro díl Na cestách Pardubickým krajem vybrali cyklotrasu s číslem 7, která neprotíná žádný jiný kraj. Tak pojďme šlápnout do pedálu. Z Holic míříme za kočkovitými šelmami v Chvojenci. Jedná se o jednu z nejméně náročných tras. Měří téměř 40 kilometrů a výškový profil také není buchví jak rozmanitý. Na tomto místě uvidíte pumy, rysy, sevraly, lvy, tygry nebo levharty. Cyklopecky tam jsou ty cyklotrasy popsány, zájemci se můžou podívat, jak jsou náročné, jsou oklasifikovány podle náročnosti, můžou se podívat na jednoduchou mapu, takže se na to mohou připravit a na rodiny s dětmi a seniory jsme určitě pamatovali. A pak taky na ty aktivní seniory, kteří jsou už tradičně našimi účastníky této soutěže, velice si ji pochvalují a chtějí, aby se konala dále, protože ty trasy jsou většinou nenáročné. Dalším zastavením na trase je Ranč Bělečko, kde můžete obdivovat koně. Zájemci si tady mohou objednat i výjížďku na koni nebo poníkovi. Zároveň se můžete při návštěvě podívat na kravičky, slepice nebo prasátka. Na cyklotrasu navazuje i naučná stezka Vyselce. Jejíž součástí je i zookoutek ve Vysokém Chvojnu nebo arboretum. Zookoutek je vlastně obora. Jsou zde jeleni, mufloni a daňci. V arboretu se pak nachází 62 druhů jehličnanů a 152 druhů listnatých stromů a keřů. Naučnou stezkou Vyselce se vracíme zpět do Holic. V nohách máme téměř 40 kilometrů. Letos jsme tu soutěž zahájili už 1. května, čili o měsíc dřív než v minulém roce a myslím si, že zájemci budou mít dost příležitostí se zúčastnit. Končíme se soutěží posledního září a princip je stejný jako v minulých 10 letech. My potřebujeme trochu času na zpracování výsledků soutěže, to znamená, že někdy v půlce října bychom si pak vylosovali výherce a udělali slavnostní vyhlášení soutěže. Na výherce čekají zajímavé ceny v podobě horského kola, nejrůznějších pobytů ve východních Čechách nebo drobné předměty. Nenáročná a příjemná trasa, tak to je sedmička Pardubickém za zvířectvem. Díky, že jste se na dnešní díl pořadu Na cestách Pardubickým krajem dívali a těším se zase za 14 dní.